Kamaráti, krásny dobrý deň sa praje. Adam Gazda pozdravuje. Dnes pri ďalšom rozhovore a ďalšej epizóde, a ja sa veľmi teším na dnešnú epizódku, na dnešný diel práve s Monikou z Ústí nad Labem. Takže Moni, ja ťa tady vítam u nás v internetovým studiu. Ahoj. Ahoj, ahoj. Aby som ťa trošku predstavil, tak teda ja som si to tu aj napísal, milí poslucháči, aby som to neskomolil. Takže Monika je špeciálny pedagóg pre sociálne znevýhodnené deti. Má rada zdravý životný štýl, kto ju budete sledovať na Instagrame, tak ona sa tam začína realizovať, má tam super storky, super príspevky. Lezie na skaly, feraty a má rada dobrodružstva a robí aj kurzy prežitia. No a teším sa na to, pretože ty si sa dala na tento podcast vlastne po v podstate asi týždni a pol. Ja niekedy Hm? musím ľudí prehovárať, keď prídu k nám do mentoringu, do MV biznisu, že pomaly pol roka, aby išli niečo ako so mnou nahrať. Ale ty si tak řekla, že jedu na to. Takže teším sa na túto epizódku a ja ti dám hneď prvú otázku. Keď v podstate je to teraz vlastne čerstvé, však je to asi nejakých 10 dní, čo sme v spolupráci, ale teda, keď sa trošku povenujeme tomu životu tvojmu predtým. Ak nás vieš trošku tak vhnupnúť, možno, že kde si bola na nejakej základnej škole, strednej škole, čo Moniku vlastne bavilo a ako sa možno aj dostala k tomu, čo robí dnes. No, tak přesně, jak říkáš. Uh, tak a teďko mi vypadla myšlenka. To je dobrý úvod, priatelia. Aj toto je autentickosť, tak môžeme si na to otvoriť XSík a kľudne na to Je prídi. to můj první podcast. Pohode, pohode. Takže jdeme otvírat XSík, nebo... Jasné, poď na to. 3, 2, 1. Jaj. Takže A to máme náš, cheers, nebo to jak máme vy říkáte na Slovensku? na zdravie, Na no. zdravě. Máme náš drink na úvod. Priatelia, my to strihať nebudeme, pretože toto sú autentické príbehy a presne toto aj o tom toto je vyťahovanie ľudí z komfortnej No, zóny, že prvýkrát idú niečo zazdieľať, takže jsme kľudne. autenticky. A já jsem právě měla nějakou myšlenku k tomu, co jsi říkal předtím. Chtěla jsem na to něco říct a potom si mi položil tu otázku. No. A to je otázka hodně dozadu, ale jo, už vím, už jsem si vzpomněla. Přesně jak říkáš, tak ty si mě totiž zastihl v takovém životním období, kdy jsem otevřená úplně všemu. Tudíž ať je to cokoliv, tak do toho jdu. A je to přesně o tom být autentický, nebát se, vyprdnout se na to, co si o mě myslí ostatní, dělat to, co mě baví, protože jinak člověk neobjeví tak nějak tu svoji vlastní cestu, nejde sám k sobě, neobjevíte potenciál a tak dále. Takže je super být uvolněný a jít do všeho, i když je to podcast, i když máš na začátku okno, tak prostě jít do toho a všechno, co ti tak nějak jako ten život přináší, co ti ten třeba i vesmír, když budeme trošku EZO, tak do všeho jít a ono se to všechno vydá správným směrem a všechno je tak, jak má být. No, tak, když se vrátím zpátky, tak přemýšlím, co o sobě tak říct, protože to je taková hodně obecná otázka. No, každopádně asi úplně obyčejný život, jako každý jiný. Já jsem vlastně teda z Česka, jako slyšíte, a pocházím ze severu, což je taková lokalita úplně neoblíbená, tak nějak určitě mezi, že byli jsme Československo, takže máme určitě v Česku krásné místa, ale sever je takovej ne úplně oblíbený. Za prvé kvůli lidem, protože vždycky, když vycestuju, tak přijdu úplně taková plná, nabitá, pozitivní a čím dál tím víc přemýšlím, že semka prostě nepatřím a že se jednou potřebuju sebrat a odjet někam a žít někde u morže, někde, kde je víc sluníčka. Protože třeba tu přírodu tady máme hezkou, ale ty lidi jsou tady takový jako negativní. Často jsou tady lidi, kteří nemají sny, kteří nejsou motivovaní. Jsou tady lidi, kteří žijou život do práce, domů, starosti, pořád zamračený, pořád takový, jak kdyby negativistický. Takže čím jsem starší a čím víc přemýšlím do budoucna, teď je mi teda 25 let, bude mi 26 a přemýšlím už o nějakém rodinném životě, o dětech, co bych jednou chtěla, kde bych třeba chtěla založit rodinu, tak pořád přicházím na to, že to Česko úplně, ačkoliv tady miluju třeba tu přírodu,
tak bych tady asi nechtěla založit svoji rodinu a dál se tady jako rozvíjet. Říká se taky o tom severu tady u nás, že to je zabiják lidských duší, takže opravdu ty lidi tady nemají prostě sny, nemají jako ten tah na tu branku, něčeho dosáhnout, něco změnit, užít si prostě ten život, který máme jako jeden. A takže já pocházím z vesničky, kde teda na to, že je to Ústecký kraj, tak jsem tady hrozně spokojená, protože jsem tady mimo město, vlastně bydlela jsem, vyrůstala jsem v paneláku a běžná jako rodina, mám mladšího bráchu a bylo právě super to, proč ono je to teda jako město, jo, ale máme tady asi 4,5 tisíce obyvatel, takže pořád je to taková vesnice. Říkáme, že dole na zastávce si člověk prdnul a nahoře na nádraží se jo, prostě tady z pomluvy a tak dále, taková prostě vesnička. No a chodila jsem teda na takovou vesnickou základku a potom jsem šla teda na ekonomku, ekonomický liceum a šla jsem tam prosím tě, protože tam šla moje kamarádka. Vždycky mě to tak nějak táhlo k pedagogice, chtěla jsem pracovat s dětma, ale jelikož jsem měla takovou těžší pubertu, tak jsem třeba chodila na kytaru a měla jsem tehdy kluka, chodila jsem za školu místo kytary a chodili jsme ven se procházet a prostě randíčka a tak dále. A tak nějak jsem právě neměla jako tu motivaci tam potom dělat ty talentovky a tak dále, takže s kamarádkou jsem šla na ekonomku. No, ale absolutně mě to nebavilo, tak nějak jsem to tam protrpěla, protože jsem typ jako studijní, takže jsem se vždycky všechno jako hodná holka naučila, ale vlastně mě to vůbec nebavilo. No, to trošičku už právě souvisí s těma věcma, který si potom řeší člověk v dospělosti, že jsem byla taková ta poslušná holčička, kamarádka šla prostě na ekonomku, tak jsem si říkala, půjdu s tebou, aspoň tam budu mít kamarádku, nebudu se muset seznamovat a tak dále. No a vůbec mě to nebavilo. Bylo to tam prostě protrpěný, účetnictví, ekonomika, fakt mě to nebavilo. Naštěstí tam byla možnost maturovat třeba ze společenských věd, to mě bavilo, protože tam už byla politologie, bylo tam náboženství, byla tam psychologie. No a tam v tom čtvrťáku jsem se právě rozhodla, že nepůjdu cestou, já nevím, cestovní ruch, bankovnictví, dělat nějaký prostě management, jít do firmy a tak dále. Ty peníze, finance mě vůbec nezajímaly tehda. To je právě věc, ke který se vracím až teďkon. No a šla jsem teda na vejšku a vystudovala jsem speciálního pedagoga. No. Tak to jsem teda tak nějak vzala ty školy a no, přemýšlím, co víc o sobě, No teda mňa jako by tam, říct, mňa no. by tam zaujímalo akože nejaké veci, tá ekonomka teda nie. Je to taký celkom zaujímavý skok, že idem na tú pedagogiku a že lebo to je také celkom, mne to príde ako keby také poslanie robiť nejakého špeciálneho pedagóga. Ja osobne by som asi nemal úplne na to trpezlivosť a veľa ľudí asi tiež možno nie, že venovať sa takto deckám. Takže kedy si to vlastne ty, alebo ako to možno na teba prišlo, že toto je to, čo by som, alebo nejaký smer, že do ktorého by som chcela ísť. Veľa ľudí je takých stratených a ja viem sám, že keď som mal 20, 21, tak sa človek sa tak nejak akože hľadá, skúša niečo, ale že kedy alebo kde to, alebo ako to prišlo vlastne, že ty preto toto by mohol byť nejaký môj smer. Jo. Kdyby mě měla popsat rodina, tak by o mě právě říkali, že jsem taková empatická, že ráda lidem pomáhám, já to v sobě mám, hodně i dobrovolničím, snažím se třeba pro dětský domovy, v létě jsem byla na cyklistáku a ať je to prostě cokoliv, ať je to rodina, ať to jsou kamarádi, což se právě třeba úplně do takové té oblasti firm nehodí, jo, být úplně až takovej. Takže to je věc, kterou se třeba trošičku učím si i umět říct o nějaké věci, třeba finance a tak dále, protože jsem hodně taková, že se rozdávám. Jo, to prostě jako v Hmm. sobě mám. Nevím, jestli to je něco z dětství, nebo je to něco fakt, co jsem měla jako v sobě od narození, nebo jsem se to naučila v průběhu. Protože ono to taky není úplně
jako dobrý tohle. Jo? Teď mám takovou myšlenku, že rozdat se pro ostatní, to taky není úplně dobrý a No, člověk by měl být trošičku v nějakých věcech i sobec, myslet na sebe a to je právě věc, kterou jsem se musela učit. no jasné, to som ale ja presne toto, no, že človek sa chce cítiť akože potrebný, myslí si, že keď nepomôže tým ľuďom, že ho nebudú mať radi a Mhm. určiť si také nejaké zdravé tie hranice, že no aj keď pomáhaš, alebo aspoň u mňa to tak je vlastne, ja keď pomáham, tak aj mne to musí niečo dávať, hej, že akože ten človek je od prirodzenia sebecký tvor, že aj keď pomáhame druhým ľuďom, tak tebe to proste dáva ten dobrý pocit, ale chceš akože poslať tú energiu niekam ďalej. Takže to je super, podľa mňa si v tom len človek musí nájsť potom také trošku svoje nejaké hranice, lebo veľakrát býva potom zneužívaný a to sa ti možno stalo aj mne, že potom niektorí ľudia to tak trošku zneužívajú ťa na rôzne činnosti, či to je rôzne kávičky, vypočutie, robotky, brigádky pomoci a tak ďalej a tak ďalej. No, takže úplne chápem. Třeba jsem se v poslední době naučila, dostala jsem takovou radu, že je dobrý si takovéhle věci nechat právě pro rodinu, pro své Mhm. nejbližší, pro partnery, pro manžely, pro manželky, pro svých děti a tak dále. Ale třeba v té práci, co se týče kolegů, ne třeba ty lidi, pokud pracuji jako s Mhm. dětma, i když tam taky, tak tam si nastavovat ty hranice. A ty hranice se člověk učí v průběhu života tak nějak pořád. Někdo na to přijde dřív, někdo na to přijde Mhm. později, ale nastavujeme si v práci, nastavujeme si je ve vztazích, nastavujeme si je úplně všude. Mhm. No a někde jsem právě i v podcastě nedávno slyšela, že vždycky, když třeba člověk chce někomu pomáhat, jo, takový to, jestli to máte třeba, že přemýšlím nad kamarádkou, nad partnerem, v čem ho změnit, v čem mu jako pomoct, tak by měl člověk vždycky začít u sebe a zamyslet se, proč mám jako tendenci tomu druhému člověku pomáhat, proč jako já mám takovouhle potřebu. Áno. Je to taký, áno, je to taký typ. Ja som sa tam ešte na jednu, ja som sa chcel spýtať na takú vec, keď pôjdeme trošku ďalej, aby sme nesklzli úplne do toho mentoringu, aby to ostalo stále v tom tvojom príbehu, ale toto sú veľmi zaujímavé témy, do ktorých sa vieme, samozrejme tiež sa toho vieme dotknúť a veľa ľudí to teraz momentálne aj rieši, toto presne, takéto rozdávanie sa a to tá naša nejaká generácia s tým, alebo možno tá generácia našich rodičov to tak vždycky chcela proste, aby ma všetci mali radi, kto si čo mne bude myslieť a ja som to takto nejak tak podedil z toho rodinného akože Naštěstí my jsme kmeňa. ta generace, která už ty vlastně už teď je taková ta lepší, že jo, No, jsme víc přemýšlíme a tak dále a ty naši rodiče to docela jako schytali, tyhle ty generační věci, ale my už zase jsme na vzestupu. na vzestupu, hej, presne tak, na liečení tej duši zase, A no. plození lepších No, generací. no, tak verím tomu, že áno. Ja som sa chcel opýtať na toto, lebo aby mi tá myšlienka neutiekla v tom príbehu vlastne, keď fajn, že začala si teraz, teda išla si na tú výšku, začala si pracovať v tomto obore a ty si tam povedala na začiatku jednu perfektnú vec, že, a to by ma zaujímalo, že teraz som akoby otevřená všemu a všetko, čo príde, chcem nejak Ano. vyskúšať a tak. A povedz mi, že čo sa stalo, keď si sa do tejto fázy Mhm. dostala, že čo k Aha. tomu predchádzalo, lebo nie každý je otvorený, ja to hovorím, že my aj keď vlastne sa bavíme s ľuďmi, tak ľudia sa delia na dve skupiny, otvorení, uzavretí v podstate, no môžeš mať aj najlepší biznis na svete, ale keď to ukazuješ niekomu, kto teraz nič nehľadá, nemá otvorené to okno príležitosti, tak to je jedno, čo mu tam ako No. namaluješ a tak, ale vlastne toto je presne pre tých ľudí, ktorí otvorení sú. A čo to vlastne spôsobilo, že si sa do takéhoto nejakého stavu dostala? Jo. Tak, je to souhra vícero věcí, protože člověk, aby šel do sebe, aby tak nějak se sám sebe navnímal, začal žít tak nějak ten život vědomějš, tak se vždycky musí trošičku něco pokazit. A v životě se říká jako židle, že máš 4 nožky, tak máš tam nějaký důležitý prostě věci, jako je rodina, práce, jo, ty vztahy a tak dále. A pokud ta židle stojí na těch 3 nožkách, tak pořád stojí, pokud už tam třeba chybějí 2 ty nožky, tak už se naklání a spadne a ten život se ti sesype a tak dále. No a já jsem vlastně teda po té vejšce, jak jsme se bavili, tak jsem nastoupila, chtěla jsem praxi. Jo, to je taky takový, že třeba vnímám lidi, kteří studují, jsou teoretický typy super a jdou na doktorát, perfektní, rodina bude pyšná. Člověk by měl dělat takové věci hlavně pro sebe, to taky Hm. často slýchám. No a vlastně
já jsem chtěla tu praxi, takže já jsem si udělala bakaláře, nevím, jak to máte na Slovensku, ale my tady máme nějaký programy tříletý a pak vlastně, aby byl člověk magistr, tak si potřebuje navazovat potom další 2 roky. No a já jsem chtěla do té praxe, takže jsem si udělala bakaláře a i když jsem nebyla 100% kvalifikovaná, ještě jsem studovala dál ty 2 roky, tak jsem šla do praxe na základku učit. Rovnou teda jsem měla křest ohněm, buď jsem se jim tam hodila, nebo jsem se líbila paní ředitelce, spíš asi to první teda, ale tak jsem dostala třídnictví, školství, to je téma, který tady nebudu otvírat, protože ne všichni posluchači v tom pracují a tak dále a ono je to vlastně úplně jedno. Ale nebyla jsem tam spokojená. Nebyla jsem tam spokojená kvůli ne dětem, ale kvůli vztahům mezi dospělýma, vedení, protože to přesně byl takovej ten uspěchaný život, kdy já jsem ráno vstávala strašně brzo do práce, neměla jsem čas se projít se psem, protože jsem měla schůzku s rodičema, v práci tohle tamhle z toho furt samý fofry, negativní lidi, jo, mě prostě tady to strašně vyčerpává, já si strašně umím navnímat energii lidí, dost věci zrcadlím, jsem na tohle dost citlivá a tehdy jsem nevěděla proč, ale vlastně jsem byla hrozně potom nespokojená i v tom svém osobním životě, navíc neuměla jsem si nastavit hranice, takže se třeba stávalo, pracovala jsem už v té první práci s dětma z vyloučené lokality, takže třeba mi volali rodiče, já nevím, v 5 odpoledne, já teď jsem si přečetla tady e-mail a seřvala mě do telefonu a teď už třeba vím, že odcházím z práce a nepřijímám žádný telefonáty, jo, nastavovat si prostě ty hranice a uvědomovat si, že mám svůj život nějaký, potřebuji se taky zrelaxovat a ta práce prostě není všechno, za tou prací zavřít dveře, vrátit se sám k sobě a věnovat se svým aktivitám a prostě být v pohodě a tak dále. Takže v té práci jsem nebyla spokojená a taky třeba vnímám, že nějaký lidi nejsou spokojení v práci klidně 40 let a pořád to dělají a pořád na tu práci nadávají a pořád tam chodí a nadávají a chodí a nadávají a tak dále. Takže jsem si řekla, že zatím udělám tlustou čáru, dala jsem prostě výpověď a dala jsem si takový půlroční volno, kdy jsem si cestovala a byla to úplně ta nejlepší věc v mém životě, kterou jsem udělala, protože mi to dalo prostě neskutečně moc věcí a úplně, jak kdybych se najednou probudila a vnímám celý svět, sama sebe, vztahy, úplně všechno jinak. Ono fakt, ty věci jdou ruku v ruce, jo? Kdo si tady to prožil, kdo šel prostě do sebe, tak potom vnímá, že najednou mu začnou přicházet ty příležitosti, které v tom životě má mít, ty vztahy, které má mít, ty lekce. Potom se člověk ani nebojí, protože i každá třeba špatná zkušenost mi něco dá, někam mě posune a vlastně si z toho vemu to dobrý. Tak proto je pak i člověk, jak jsme se bavili, otevřeným novým věcem, protože do věcí nevstupuje se strachem. Jo? A prostě přijímá to všechno, bere to a vlastně to potom nebere ani jako nic špatného. No a další věc jsou ty vztahy a já jsem vlastně od 17 let byla v jednom vztahu, skoro 8 let jsem měla jednoho přítele. A to je takový vtipný, protože na konci jsem vlastně zjistila, že jsme vedle sebe tak nějak jako byli a když jsem si zažila ty vztahy, možná to někdo zná tohle, jo, kdy prostě ty lidi vedle sebe jsou a je to tak nějak jako v pohodě, vyhovuje, ale pak když to ukončí, i když vlastně se to zdá v pohodě, ale cítí, to je přesně to, jak člověk začne chodit, nebo chodit, jde do sebe, tak najednou zjistí, že třeba ten partner není úplně ideální, protože najednou má jiný hodnoty, jo, a chce víc, aby se bavili ty lidi, chce, aby spolu, a nebo to prostě vycítíte, jo, nějak v něčem prostě žijete a potom si uvědomíte, že to prostě není vončo, že od toho života potřebujete víc, i když to vlastně klape, ale hledáte toho parťáka do života pro sebe lepšího, jo, prostě vnímáte třeba věci jinak. No, takže já jsem vlastně zjistila, že asi to nebyla úplně láska, jestli to znáte a měli jste dlouhodobý vztah a pak jste zažili jiné věci, tak jste třeba možná taky měli jako já takový prozření, že vlastně aha, a já jsem si asi tak teda v těch 24, ve 25 letech jsem si řekla, aha, takže tohle je ta láska třeba. Jo, já s tím člověkem vůbec nemusím ani bejt na denním pořádku, ale mám ho tady, nějak ho třeba jsem na něj nějak napojená a tak dále. Jo, nechci úplně tady nějaký ezo řečičky, ale třeba se v tom někdo najde, třeba někdo má podobné smýšlení, zažívá stejné věci nebo to stejně cítí.
A ta láska je třeba podle mě úplně o ničem jako jiným. Prostě k tomu člověku to tak mám, cítím. A i když spolu ani jako nejsme, protože druhy lásky jsou různý, že jo. S někým může být láska taková na té úrovni, s tím může být láska na téhle úrovni. Takže jako láska má podle mě různé podoby. A já jsem vlastně až teda v těch 24 letech zjistila, co to je ta láska. A zjistila jsem, že jsem úplně nechci říkat vůči tomu minulému partnerovi, že to bylo promrhaných 8 let, prostě něco mi to dalo, taky jsme spolu cestovali, na začátku fajn, ale pak to vlastně byl dost smutný příběh, protože Hmm. jsem si uvědomila, že jsme tam neměli takovej ten vibe, tu jiskru a vlastně jsme k sobě jako vůbec nepatřili, jo, na takový té úrovni prostě jako parťáci a prostě to tak bylo, no. Tak si třeba říkal, jo, tak hele, fajn holka prostě pomalu vydělává víc než já, v pohodě, doma uvaří, uklidí a tak dále. Takže vlastně je to nakonec smutný příběh, no, protože potom, když jsem si zažila různý vztahy, a to jako, že pak po tom rozchodu jsem si prožívala různý vztahy víc, vlastně jsem si to i užívala, taky možná baby tohle to poznají nebo znají po dlouhodobém vztahu, navíc když jste v éře, kdy jdete do sebe, řešíte si duchovnost, jste všemu otevřený a tak dále, jste veselí, prostě happy a teď vám fakt přicházejí ty fajnoví lidi do toho života, tak je to prostě fajn a často i když se bavím s kamarádkama, s kolegyněma, s holkama, tak si tohle z toho období jako užíváme a není na tom vůbec nic špatného, protože skrz ty vztahy člověk strašně poznává sebe, zrcadlí si spoustu věcí a vlastně se třeba říká, když jsme už u těch vztahů, že je dobrý si zažít třeba, já nevím, 5-10 vztahů, aby jsme zjistili, co opravdu mi jako vyhovuje, co od toho partnera očekávám a pak, když plánuju tu rodinu, nebo neplánuju, to je jedno, ale prostě abych jako věděla, co je fajn, co od toho partnera nebo od té partnerky očekávám, v čem se mi dobře dejchá, v čem jsem prostě Hmm. spokojený, co chci, jak chci vychovávat děti a prostě všechno tohle je jako možný. Takže je fajn si zažít různý vztahy, není na tom nic špatného a zatímco jsem se bavila se všema babama, tak jsme si všechny tohle období moc užívali a člověku to hrozně moc jako dáno. Čo je to tá láska teda, keď to máš dať nejakej v jednej vete, v dvoch, keď si hovorila, Ano, je to že, ta láska. že si na to prišla, tak nám to Hm? skús len tak dať, lebo niekto si možno povie, že tak čo to teda je, no tak No ono totiž láska taky, že jo, jak jsem říkala, jsou různý druhy. A když člověk miluje sám sebe, miluje život, tak najednou se dívá s láskou i na ty ostatní lidi a má tu lásku ve očích a ty hmm, lidi vnímá jako lásku a mluví s nima s láskou, hmm. jo. A pak ta láska prostě je, no, všude kolem nás. A je to prostě fajn. Mimochodem, jestli můžu teda doporučit nějakou knížku, když jsme právě byli u toho, takže to jsem chtěla vysvětlit, že teda neklapal vztah, neklapala práce, takže jsem vlastně nebyla spokojená ani já a řekla jsem si, prdím na všechno, dala jsem zatím tlustou čáru, odešla jsem od přítele, i když vlastně to bylo v pohodě, ale cítila jsem intuicí, vlastně ona potom začíná přicházet i taková ta přirozená intuice, tak důvod toho dávám výpověď, nazdar bazar, jako a nevím, co bude, ale jsem tomu otevřená. No a šla jsem si cestovat a pak to bylo teda všechno, jak jsem zmiňovala, super. Jestli můžu doporučit nějakou knížku, jak jsem říkala, jak to jde ruku v ruce, ty lidi a příležitosti a práce a intuice a všechno to prostě přichází, tak se člověk i vzdělává, protože k tomu všemu podle mě patří i vzdělávání. A strašně super jsou knížky od Dejdy, nevím, jestli znáš. David No, Ejda poznám, no. Cesta pravého muža, ak pro myslíš. chlapy, Cesta pravého muže, to bylo Hmm. takový vtipný. Chtěla jsem si objednat knížku, přišlo mi CDčko a nemám mechaniku, takže jsem si to stejně potom nakonec objednávala knížku, takže Hmm. kdyby chtěl Hmm. někdo CDčko, můžu poslat, protože už notebooky moc mechaniku nemají. Každopádně já jsem četla to pro ty ženský, a je to super. Právě ten autor Dejda, strašně skvělý člověk, opravdu to všem doporučuji. A on právě k těm ženským mluví jako k lásce. No a je to hrozně příjemný. A člověk vlastně, když si takhle ty věci vizualizuje, když to čte, dostává to do sebe, tak pak začne ty věci takhle jako vnímat. Nemám to teda jenom kvůli té knížce, ale tu knížku doporučuji, Dejda je super, pokud vás zajímají vztahy, pokud vás zajímá nějaká seberealizace, jít do svého nitra, otevřít se všemu a tak dále, tak tohle to doporučuji jako takový základ. Mě to teda jako hodně dalo a moc mě to bavilo, hezky se to čte. Hmm. Ja som čítal od neho tú jednu knižku práve a dobre to bolo ako fakt na také poslanie a tak. Mhm. Takže
No povedz mi, ako to bolo s tou intuíciou, teraz keď sa presunieme vlastne k tej spolupráci. Ja som pozeral, že ja som ti posielal správu asi 12. augusta, to je u vás září asi, září? 12. Srpen by to měl být, Srpen, ne? tak srpen, pardon, srpen, august. Tak, Ano, to jsem jak, byla v té Itálii, to byl srpen. tak mi povedz, keď si bola v Itálii, jak to bolo z intuícií, že tu ti napísal nejaký Adam Gazda z Berlica, že čo ti šlo možno vtedy nejak tebou, alebo tak, keď ti priletela tá správa, no? Hele, za prvý jsem se mrkla na profil, byl Jasné? jsi Simpoš. A jak víme, lidi soudíme nejdřív podle vizuálna a až potom nás zajímá, a kor chlapy úplně, jo. Ženský nás spíš zajímají ty řečičky, ale na ten vizuál taky dáváme, ale u chlapa, když třeba jako ženská není hezká, jo, tak vy nejste schopný ji ani pomalu poslouchat. Vy nejdřív potřebujete, aby ta baba byla jako pěkná a až pak jako se zapínáte na to, abyste jí vůbec nějak jako otvírali nějaký konverzace a tak. Ne, to je taková vsuvka, to je taková sranda. Takže byl si sympatický, takže jsem nějak jakoby pokračovala v té konverzaci. No a navíc mě to zajímalo, protože, jak jsem říkala, já jsem si prošla takovým půlročním obdobím, kdy jsem se v životě zastavila, sklidnila, zpomalila, uvolnila jsem se. Intuicími prostě přicházely mi nějaké věci a tak dále. A jsem prostě všemu otevřená a začaly mě zajímat finance, protože tuhle tu oblast už jsem si tak nějak uzavřela. Lidi, kteří do sebe jdou tak nějak jako duchovně, tak pak vlastně zjistí, že jsou jako hotoví a že se potřebují vrátit zpátky do té reality, zase nohama na zem a vrátit se zpátky. Ono to jde zase v ruku v ruce. Ono nejde úplně být jako eko, bio, ratio, EZO a tak dále, ale je to tak 50/50, potřebuje člověk být i nohama na zemi a nemůže se lítat v oblacích, chodit do lesa, meditovat si, potřebuje fungovat i v běžném životě, práce, škola, všechno, finance, takže mělo by to být tak nějak vyrovnaný 50/50, jo. Takže já jsem se zase začala vracet k sobě a začaly mě zajímat finance. No, začaly mě zajímat finance, takže v tomhle jsem viděla nějaký potenciál, takže jsem se o to začala zajímat, plus jsme spolu teda mluvili, to mě bavilo, takže jasný. A prostě zrovna se mi to docela hodilo do toho života, no, že jsi mi napsal. Asi takhle to řeknu. Super, Takže jsem jenom perfektné. nastoupila na tu flow a je to fajn a prostě baví mě to. A zajímají mě teď finance, zajímají mě peníze a chci se zase vzdělávat v té oblasti, protože jak jsem říkala, ta ekonomka, absolutně mě to nezajímalo. Vzdělávala jsem se v té pedagogice, to mám teda vystudovaný, o tom už jako vím spoustu věcí, Hm. tak zase potřebuju zjišťovat něco nového a navíc mám trošičku představu o nějakém životě a tohle to mi dává takový podněty, informace, vzdělává mě to tak, jak zrovna potřebuju. Odporúčame knížku, všetkým dáme do éteru. Bohatý otec, chudobný otec od Roberta Kiyosakiho, to je taký základ. Ja som mal prvú knihu Škola biznisu od neho. A potom napríklad u nás na ten sieťový marketing je dobrá knižka Biznis 21. storočia. To sú také akože, také len tipy do éteru. Ano, poznám, jak vy byste řekl. Tak Poznám, tipy znám. do éteru. No Akorát a u té knížky si můžu říct no, kriticky, jestli ty k tomu máš taky třeba nějakou kritiku, nebo jestli to je tak super. ono v Ale podstate, spoustu lidí říká, že třeba, když si to přečtou, tak jsou strašně namotivovaný. Přijde jim, že každý může podnikat, že každý může investovat a ono to tak úplně v reálu není. Takže jsou tam určitě super věci. Já jsem tu knížku v ruce měla, četla jsem ji, ale úplně to nepřipraví člověka na tu realitu, vlastně jako, asi jako kterákoliv teorie. Prostě zase se vracíme k tomu, že je potřeba i ta praxe, která je úplně jiná. úplne inde, no jasné, no. Presne tak. Mňa ešte zaujímalo to, lebo ja si niekedy s ľuďmi zavolám a ono v podstate na druhom stretnutí sa kvázi ten človek buď s ním spisuje sny, alebo sa už zaregistruje, alebo tak. A viem, že s tebou som potom ešte volal aj k tým snom, aj vlastne som ti vysvetloval aj tie produkty a potom si to objednala. Tak mňa by zaujímal ešte taký ten proces, že čo si vlastne možno ty pozerala od toho prvého stredka vlastne, že či si niečo možno aj googlila, alebo si pozerala ten môj Instagram, alebo ten YouTube, alebo si nejaké nahrávky počúvala, čo som ti poslal, alebo viacej tú stránku, alebo čo si ako keby robila medzi tými.
našimi stredkami, takže čo z toho si asi tak popozeral, aby sme nejak možno vedeli, že čo ľudia asi robia, riešia, tak no. Mhm. Jo, určitě jsem se mrkla na stránky MVE, no, Mm, takže jsem si tam přečetla o společnosti a tak dále celkově. Uh, prošla jsem si ty produkty, ale zrovna v mém případě, protože jsem byla zrovna docela dost vytížená vším, ale to je jenom tohle se mé osobní, tak mi hodně pomohlo, kdy ty si mě nakopnul a kdy my jsme hlavně spolu byli v nějaké interakci. mhm. Měla jsem příliš času, abych si, nebo celkově nemám příliš času, takže kdyby to bylo ještě léto předtím, ale tak, jak jsme se bavili, byl to srpen, září, já jsem ze školství, přípravňák a tak dále, navíc teda jsem byla v té Itálii, jak kdyby pracovně, takže uh, takže poslouchám podcasty, když chodím s pejskem třeba a kdybych měla víc času, tak bych určitě tomu dávala víc. No. Takže teď jsem se tady tak trošičku napráskala, ale mě dá ten osobní kontakt, z toho si jako hodně vezmu a tak dále. A prošla jsem si teda stránky a poslouchám si podcasty. Tenhle podcast, který spolu posloucháme, tak jsem si tam poslechla pár hostů, to mě teda moc bavilo a to je fajn, protože celkově poslouchám podcasty, když jezdím autem, když jsem na procházce se psem. A ty stránky jsem si prošla MV, no, tam jsem si přečetla o společnosti. Mm. Plus teda potom jsem si procházela produkty, kde jsem si o tom četla. No a co se týče třeba knížek, které jsou nasdílený, tak já spoustu z toho znám, takže tomu jsem se ani nemusela věnovat. Plus teda se snažím, jestli můžu říct, připojovat na ty networkovačky, které mám. Mm, mm. Akorát teda tím, že jsem obyčejný člověk, který musí chodit do práce, mám rozvrh ve škole, takže ne vždycky je na to prostor a navíc teda se omlouvám jasně, vím, že třeba je možnost se u toho najíst, protože to je v takovém hezkém strategickém čase 11 až 13, 11 až 1 hodina, ale třeba já se snažím se najíst v klidu prostě, takže to preferuju. Môžeš sa tešiť, pretože od budúceho týždňa budú networkovačky aj večer, takže od 7. Večer budeme robiť určite Ano, networkovačky, takže sa môžeš od 7. sa môžeš potom pripojiť, či pondelok, útorok, stredu, štvrtok, takže to ešte vyladíme, ale útorok, stredu, štvrtok určite, takže budú aj tady veřejně networkovačky. No. slibuji, že budu. Čiže už to budeš mať k dispozícii aj večeri, proste, že, lebo chceme, lebo máme samozrejme veľa mamičiek, veľa živnostníkov a veľa proste takých flexi ľudí, nazvime to, tak tí využívajú tie obedové časy skôr a potom ľudia, ktorí fungujú takto, že sú v zamestnaní, povedzme do 4. do 5. tak budú mať k dispozícii aj tie večerné časy, aby ten človek mohol sa hocičo spýtať, prišiel tam podebatiť a že čo ako ďalej a tak a vlastne nebol nejaký stratený, že musí doma teraz nad tým on premýšľať, ale vieme takto vlastne navzájom sa posúvať, takže to je perfektná vec. No, ja tu mám potom ďalšiu otázku, ktorá súvisí akože s nejakou úrovňou alebo s nejakým výsledkom, ale to nebudeme zatiaľ hodnotiť, nakoľko po týždni. To je ešte skoro, ale to si necháme na budúce. Mňa by ešte zaujímalo, aj keď aj toto je taká otázka, ktorá je možno skoro, ale že čo sa ti možno za ten, povedzme, mesiac aj niečo, povedzme, čo sme v tej nejakej komunikácii, že si stihla možno vypočuť, keď máš možno nejakú jednu vec vypichnúť, že čo sa ti tak možno, že najviac páči, môže to byť kľudne produkt, môže to byť kľudne nejaký možno meeting, čo sme mali spolu, alebo niečo, čo sa ti tak možno zatiaľ najviac páčilo, keď ho nám hodíš do éteru. Mhm. Uh, jo, tak když budu mluvit o té společnosti, jako MV, tak se mi líbí myšlenka. Jo, celkově to, že vlastně se tvoří nějaká komunita lidí, která se v tom rozvoji podporuje. Máte tam tu myšlenku snů a tak dále a cílů. Takže celkově ten koncept se mi líbí, je vidět, že Mm, to je věc, která funguje. Spoustu úspěšných lidí jsem si teda nastudovala, že skrze MV jsou úspěšní podnikatelé, movití lidé a tak dále. Takže líbí se mi ta myšlenka, ten koncept
ty produkty je věc taková jako druhotná pro mě. Pro mě je primární ta komunita, to, kam to člověka posouvá, co mu to dává, jaký získává informace, tak jak se vlastně sebevzdělává. Takže ta myšlenka je za mě superová, protože spoustu lidí třeba už jako nechtějí nějaký finanční poradenství, vždycky se Mm, leknou věcí a tak dále. A tady teda 100% se mi líbí, že se v tom najde každý. Ať je to, co jsem poslouchala od tebe podcast, člověk z oboru medicíny, ať je to učitelka, ať je to zahradník, ať je to prostě už klidně podnikatel, ať je to ředitel, ať je to uklízečka, tak každý si v tom něco najde, protože někdo skrz MV se učí právě finance, jak podnikat, někoho to nakopne, někdo tam najde sám sebe, někdo se realizuje skrze vztahy, jo, prostě každý si tam najde něco, takže tak, jak jsem já pochopila myšlenku té společnosti, tak se mi líbí. A jinak produkty teda taky super. Do mý první objednávky, protože jsem sporták, ráda sportuju, tak převážně ten můj balíček obsahoval sportovní věci a nějaký zdraví, co se týče zdraví, vitamíny a tak dále, mm. u kterých se mi líbí, že jsou na přírodní bázi a tak dále, jo, takže to třeba je věc, kterou bych tam vyzdvihla. Stejně jako jsem baba, takže jsem si brala kosmetiku, kde se mi zase třeba líbí, že to není testovaný na zvířatech, jo. To je třeba Mm. věc, která mě nalákala, která mě upoutala, protože když jdu do toho DMka, tak se tam vždycky snažím najít tu kosmetiku, která není testovaná na zvířatech, takže každou takovouhle věc jako ráda podpořím, je mi to sympatický. A měla jsem třeba exémy a uklízela jsem zrovna teď pár dní zpátky byt teda tím univerzálním čističem a musím teda říct, že nemám vůbec žádný jako z toho to, co jsem mývala, suchou kůži a tak, takže není to nic, co bych měla načtenýho, je to čistě prostě z praxe, co jsem objevila, takže z toho mám radost a je to věc, kterou si budu asi objednávat dál, takže v podstatě všechny věci, které jsem si Mm. objednala, tak bych si objednala znova. Mm. Super. To som čakal, že tam bude niečo také, že to možno už druhýkrát nepríde, takže, takže to je dobré, lebo tak není cieľom. Samozrejme, nájdú sa vždy aj nejaké produkty, ktoré možno úplne nesadnú, je to v pohode, tá portfólio je široké, takže človek si tam nájde tie nejaké chuťovky pre seba. Ja mám v podstate také dve otázočky ešte, ktoré by ma zaujímali a ktoré tu vieme tak dať možno tak nejak záveru, nazvime to. Prvej epizódy. Tak prvá je, že aká je možno tvoja vízia, alebo čo by si ty chcela možno dosiahnuť v najbližšom, ja neviem, možno 3 mesiace, rok, myslím celkovo v živote. Môže to byť aj vďaka biznisu, aj v biznise, aj vďaka mentoringu, ale možno aj celkovo tak nejak v živote, že ak máš nejakú svoju víziu, či už svoju osobnú, alebo pre ľudí, ktorí ťa budú počúvať a možno tou víziou vlastne nadchneš ostatných ľudí. Ano, tak, uh, po po mém půlročním nádherném období cestování jsem šla financemi hodně nízko. Cestování je krásná, ale nákladná věc. Na ty finance potom člověk zapomene, že jo? Protože ty zážitky jsou nevyčíslitelné. Každopádně zacestovala jsem si a můj cíl je teď zase se trošku zaměřit na ty finance a trošičku v tom zase jako cítit bezpečně. Já jsem třeba člověk, který potřebuje mít nějaký peníze vedle, takže našetřit nějaký peníze po cestování. A teď mám takový kreativní období, takže tak, jak jsi na začátku zmiňoval, tak jsem se konečně odhodlala k tomu se trošičku zaměřit na svůj Instagram, nějak se tam realizovat, moc mě to baví teda. Mě už předtím tolik nezajímaly, už jako pár let zpátky nezajímaly tolik názory ostatních, ale musím teda říct, že zatím, protože tam mám fakt hodně málo sledujících, tak ale kolegové z práce, kamarádi, lidi ze základky, anebo lidi ze střední, který jsem třeba strašně dlouho neviděla, tak mi dávají strašně hezký jako ohlasy, hrozně mě v tom podporujou, chtějí se najednou hrozně vidět na kafe a baví je to a píšou mi, že se třeba těší na další recept, že chtějí Mhm. nějaký tip na jídlo a tak dále. Takže jako i pro ostatní, fakt se toho nebojte, protože
Je to prostě fajn, no. Takže tohle je taková moje hezká zkušenost. Takže můj cíl je mít větší dosahy na sociálních sítích, tvořím teda teď na Instagramu, chtěla bych i TikTok, ale to jsem teda zatím ještě neudělala. A takový větší cíl, potom, když jsme u těch 3 měsíců, tak bych chtěla, aby mi třeba Ježíšek přines nějakou lepší techniku na natáčení, protože to je věc, která mě fakt baví, chtěla bych v tom pokračovat, respektive vím, že v tom budu pokračovat a chci se v tom zlepšovat, takže během těch 3 měsíců našetřit nějaký korunky, abych si zase mohla cestovat a mít větší dosahy, pokračovat v tom tvoření na Instagramu, baví mě to být v tom kreativní a dál tam motivovat ty lidi, podporovat, taky si tam vytvořit takovou nějakou komunitu lidí, který zajímá zdravý životní styl, výchova, vzdělávání lidí třeba ze školství nebo co mají právě děti a pořídit si tu natáčecí techniku nějakou lepší. No. Chtěla bych se více realizovat v tom MV, takže do budoucna 3 měsíců získat nějaký klienty teda, který už tak nějak teda teď mám, ale ještě jsem to nedala do té jako praxe, ještě jsme nic nezačali jako budovat. No a to asi nesíhám teď do těch 3 měsíců, ale chtěla bych si udělat volnou živnost, no, chtěla bych si udělat živnost. Ale to je možná cíl potom až teda spíš na ten nový rok, no. Perfektné. To ste Potom mám vlastne... i nějaký vztahový, ale to si asi nechám pro sebe. Jasné, rozumiem. Vztahový sdílečky, jasná vec. No skvelé, z teba to tak vybehlo celkom, áno, určite Ano, ja dám vztahy potom, jsou všechno, takže áno, vztahy ja, jsou prostě všechno. ja dám potom pod video vlastne tvoj Instagram, takže ľudia ťa môžu začať aj sledovať. Ja Ano, by som tak chcel ešte děkuji. dať takú na záver, takú akože bodku od teba. Bodku, to je A, zase tak hezký slovo. no, no, Dobrým no, sluníčku, no, no, bodku. no, už máš jeseň a bodku. Tak, Ano, tak mňa by zaujímalo, že teraz si ťa napríklad niekto vypočuje, niekto, kto ti tam lajkuje tie recepty, dajme tomu, hej, jaká kamarátka, a teraz počúva aj tvoj podcast, napíše ti, wow, Moni, to bylo super, ja by som to takto nevedela na kameru niečo odovzdať ľuďom, povedať a tak ďalej a tak ďalej. A teraz možno, že by chcela aj ona proste prekonať tú svoju komfortnú zónu, že si ju nainšpirovala, hej, nejakým spôsobom. Ale teraz ten človek možno má trošku, nechcem povedať, že taký strach, alebo že si tak možno hovorí, že neviem, ano, sakra, ale nějaký že ako a zábrany. čo. A Mhm. teraz možno nejaký taký odkaz na záver od teba, že prečo práve teraz v septembri, teda to je asi září 2024, by ten človek Ano, září. si povedal, že idem proste, prečo práve teraz možno sa nejak zmeniť a pracovať na sebe, že Jo, spraviť ten krok, že teraz jedu. jo. To je perfektní otázka tohle. A já bych tady dala nebo vyzdvihla jednu jedinou věc a poradila. A to je, holky, uvolněte se. Prostě se uvolněte. Nedávejte do toho ty strachy, co si kdo bude myslet a teď prostě to stejně bude k ničemu, tak mi to tam lajkne 5 lidí. No a co? Tak budeš prostě pokračovat a za měsíc, za 2, za 3 nebo za rok to bude úplně jinde. Prostě tak všichni žijeme stejný život. Podívejte si v čemkoliv, ať sportujete, ať už začínáte dělat chyby nebo cokoliv, tak nejdřív začínáte, že se na té tyči prostě držíte, vůbec se nepřitáhnete, nebo jo, takže nejdřív třeba jenom visíte, pak přidáte gumu a třeba až za 3 měsíce uděláte technicky správně ten jeden z chyb. Takže dát tomu ten čas, uvolnit se, nechodit do věcí se strachama. To je to stejný přesně i v těch vztazích, jo. Já nechci teď zase odbočovat do vztahu, ale prostě uvolněte se. Normálně prostě nadechněte se, fyziologicky vydechněte, pohoda, klid, dělejte to, co vás baví, buďte autentický, buďte sami sebou, jo, vraťte se trošičku do toho svého inner child, vraťte se tam, jako když jste byli děti, smějte se, dávejte do věcí lásku a všechno hezký prostě k vám přijde. Jo? Takže uvolněte se, dělejte to, co vás baví a to asi úplně stačí a potom člověk nemá strachy. Nemyslete, co bude v budoucnu, vyprdněte se na to, co bylo v minulosti, buďte prostě vědomí, žijte tu přítomnost, užívejte si to, co je tady a teď. A pokud vás prostě baví tvořit, nebo si říkáte, hele, ta točí hezký videa, já mám taky super recept, bavilo by mě to natočit, nebojte se, nestyďte se,
Spoustu lidí tvoří Instagram nebo celkově ty sociální sítě už začínají být i docela platforma bezpečná, ty lidi se tam podporujou, jasně, někdo to tam taky může zajistit, tak jako vám v práci někdo řekne, že ten účes od té kadeřnice se zrovna nepoved, takže prostě nebojte se toho, běžte do toho, dělejte to, co vás baví a uvolněte se. No. To je super. To bude Vnímejte taký... spíš třeba ty pozitivní věci, to, že vás tam někdo pochválí. Já opravdu musím říct, že nemám jedinou negativní zkušenost a to, že jsem začala přidávat ty videa před týdnem, možná před 2 a opravdu jsem byla strašně mile překvapená, jak ty lidi mi začali psát, že se na to těší, že jestli nepůjdeme na kafe, že je to prostě baví, že mi to jde, je to strašně prostě jako fajn, no. A navíc vám během chviličky jsem měla zpětnou vazbu od pár lidí, že je to motivuje. A to je strašně prostě jako hřejivý, to jsem od toho ani nečekala během takovéhle Mm. chviličky, že prostě někoho namotivujete a fakt třeba díky vám začne žít zdravě nebo něco prostě jako co je víc. No, takže je to prostě super. Je to hřejivý, je to hřejivý. Je to hřejivý. Přátelé, a to se na zimu teďkom hodí, aby bylo něco, aby bylo něco hřejivý. No, Takže, takže, takže proto začít teďko na podzim, presne tak vás to tak, zahřeje u srdíčka. presne tak, priatelia, alebo viete, ako to neviem, Navíc ako, bude ošklivo, bude zima, tak budete mít krásně čas tvořit doma. presne tak, no, Nebudete lítat někde venku a opalovat se a tak dále. Tak si můžete stříhat videa a tvořit. a tvořit. Ne, běžte fakt do toho. Cokoliv cítíte, že vás prostě bude bavit, nebo že to jenom jdete vyzkoušet, nebojte se toho, jděte do toho. Když to prostě pro vás nebude, tak co, tak jste si to zkusili, ale nebojte se prostě ty věci vyzkoušet. Parada. Monika, ja ti ďakujem, že si prijala pozvanie do tohto internetového štúdia. Dúfam, že si to užila, ani nevieš, ako ubehlo asi 40 minút. Aj 40... Akorát jsem i si teď dala poslední log XS Hej, drinku, no, tak celé si tak to nám si... to krásně vyšlo. Krásne to vyšlo. Ja sa budem tešiť na druhú epizódu. My toto dneska uploadneme, samozrejme tí, ktorí by ste aj chceli začať so spoluprácou, že ste od Moniky, dáva vám to zmysel, chcete si tiež napísať nejaké sny, ísť do mentoringu ku nám, tak kľudne potom pod videom bude kontakt na ňu, napíšte jej na Instagrame, informujte sa kľudne o nej viacej, čo to sú nejaké tí XS a jaký cíle a kde mám začít vlastne, hej, tak kľudne môžete Monike napísať, prípadne kľudne aj mne, ja dám kontakt tiež na mňa potom pod video, takže môžete potom sa čokoľvek spýtať a možno aj ten obsah odo mňa vám nejakým spôsobom zarezonuje. Takže to bola dneska Monika. Máme ťa tu. Špeciálny pedagóg pre sociálne znevýhodnené deti. Má rada zdravý, aktívny životný štýl, lezie na skaly. A my sa budeme tešiť teda na budúce znovu pri ďalšej epizóde, Moni. Ďakujeme. Tak já taky, tak se majte krásně. Majte sa krásne, priatelia. Pekný deň sa praje. Adam Gazda a Monika pozdravuje a my sa vidíme znovu na budúce pri ďalšej epizóde. Ahojte, čaute.